Já jsem Aki a vítám tu další Robloxu tady s Vandou. Čau. Dneska tady máme Fashion Famous, tady tam je něco novýho, tak se jdeme na to vrhnout. Myslím si, že už extrémně dlouho jsme to nehráli, teďka jsme ale byli svědkem toho, že stále to má nějaké chyby, protože nedali jsme si jakoby hru, nepřipojili jsme se teďka do hry, ale když tam se jako představovali, aby jsme mohli hodnotit, tak tam ty lidi nechodili, což bylo fakt divný, ale dobrý, doufám, že u nás to aspoň trochu vážně. Máme, že já, když budu starý, tak to budeme muset, nevím, co vymyslet, protože tam zrovna, co se bude, podle mě moc oblečení pro starý není. Ale dobrý, tím pádem budu muset mít nějaký šedivý vlasy, který neobarvíme a co já bych nosila... Já to udělám jinak, já udělám maky, když bude stará. Jo, takže dobře. Udělej to, že já udělám tebe, když budeš stará. A ty udělej mě, když budu starý. Bereš? Ne, ty fago. Vždyť ale chlapi tady nemají šedivý vlasy. Tak pardon, ale udělám tebe. Jo, proč vlastně kluci nemají tady šedivý vlasy? To je trošku, dobře, jedny tady jsou s černým, ale Venda prostě černý vlasy nemá, takže to je trošku diskriminace, ne? Není to tak? Já bych si chtěla udělat takovýhle vlasy. Nic dlouhýho, že jo? Co si bude mít teďka, mě to štve, když to je delší. Tak dobrý. Když se dobře, tak to bruchy, tyvago, je, a mají tady moc hezký šaty, tyhle ty si pamatuju, tyhle jsme myslím, že ještě neskoušeli, nebo tak, tohle možná tady bylo, to si taky nepamatuju, sukinky jsme viděli, měly by tady být prej pravděpodobně nový křídla, či co, takže na to se možná podíváme, ale nebyl se dál, teda co bych si já oblíkla, abych se totálně oblíkla úplně jako nějaký divný svetr, a nevím, já budu furt nosit to stejný. Víceméně budu chodit furt v tom stejným, takže jdeme zamířit ke klučičím, myslím si, že tam budu mít větší výběr ohledně toho, že takový basic trika, jo. Tam, co si budeme uhlek, je to všechno odhalený. Já jsem si jako říkal, že jako do hajzlu já teď nemůžu vybrat normálně žádnou věc, protože všechno je to odhalený. Což makina by určitě jako stará určitě nenosila, že? Ne, já to nenosím ani teďka. Ano. Proč tady ty postavy? Tohle je rozhodně nový, já nechápu, co to má být. To má být jako obleček pro toho. Ježišmar, jak se to jmenuje? Pro čmiláka nějakýho modrýho. Počkej, co? Tam máš nějaký obleky pro čmiláka? Jo, normálně, tady pak uvidíš, ale asi nějaký klasický černík. Jo, hele. Ideál, takhle se úplně jednou vidím, jo. Nějaký tričko až nahoru, jo, třeba maximálně pár knoflíčků, to nosím hodně často, akorát s dlouhým rukávem. Asi tady taky, akorát to nemá takhle takovou divnou zelenou, ale to nevadí. Pak se na to koukni, Vendo, vezmem tady i nějaký pohodlný bot, šedivý, jo, vypadá trošku jak pantofle. To je ono. Víc starý, tak mít pantofle. Co jsi zdal na sebe, hlavně obličej, na to nesmíme zapomenout? No, mám problém, evidentně, nevím, na sebe jsem si teďko tady nahodil nějakou věc a já to teď nemůžu zrušit. Divný. Což já teda teď nevím, jak to mám dát do hajzlu, jo tady, už to vidím. Stará, jo, budu mít totálně už úplně fialový víčka, že jo, úplně to vidím, jo. Myslím si, že se mě asi lidi nebudou lekat, ale to nevadí, teďka to je, myslím si, že ideál. No, jo, taková uvidíme. Úplně už totálně vyhul ženská, která už sotva chodí, má toho plný zuby. Tak už vidím ty nový křídla, oh můj bože, tak ty jsou fakt krásný, tam to byl takový basic, co tady byly, ale jsou tady moc hezký, dokonce i nějaký paraplíčko, to taky neznám, tohle je taky dost divný, hodně věcí tady přidali, takový jako obnovili, proč tady je sakra kytka na zádech, obnovili tady, oh ša, berem si ša, jo, to budu já, bude mi furt zima, že jo, jako křídla tady jsou všechny nový a moc hezký, teda musí se nechat, že to je fakt zajímavý, i tyhle ty, který vlastně jenom svítí v podstatě, nějakou hučku na hlavu bych asi jako nenosila, protože to nemám moc ani ráda jako teďka něco nosit na hlavě, dobře, když je zima, budíš, ale jinak ne, oh můj bože, tady dokonce, řekla bych, že když by tam bylo něco ve stylu, oblíkněte se, do něčeho pohádkovýho, nebo nějaký monstrum, tak to je, myslím si, že dobrý. I když, ježíma, to už jsme skončili. Viď, já jsem si teďka taky říkal, že tohle je už konec. To už jako... dobrý, mám všechno, ale i tak, ještě jsem se chtěla porozhlídnout. Já mám skoro všechno, no.
A našla jsem tam, Vendo, vlasy pro kluka šedivý ve VIPčku. OK, zajímavý. Ale bohužel, nestihla jsem to, jo. Hele, až uvidíš mě, tak já jsem fakt udělal tebe, jakože když fakt budeš stará, jak budeš prostě třeba jako furt neustále doma, jo, a takhle, jo. Jinak... Bylo by hustý, tam byl jak... Jo, jasně, tohoto určitě budeš mít, když budeš stará. Jednička. Jako upřímně, nevím, co bude třeba za 60 let, ale ani bych se tomu nedívala, kdybychom takovouhle ženskou nějakou potkali. Že bude mít zelený vlasy? Pardon, jo. Vlastně já jsem zapomněl na to, že vlastně dnešní babičky nosí fialový, no tak to dává logiku. To jsem tím měl udělat fialový. To bychom asi nepochopili, ale to vůbec nevadí. No, jako zatím to jsou ještě, co jsem chtěla změnit, tak bylo, že bych byla tlustá. Ježiši, ale dobře, no. To bohužel jsem jako nestihla, jo, takže možná přijde. A to je hezký. To je hezký, ale ne pro starou. To teďka, to už mi trošku připomíná, no. Kdyby si udělala outfit pro svatýho Patrika, jo. Jako jo, ale jde to tam k tomu, takový lehce to oblečení bych řekl, že jako ne. Tomu sedlo. Ne, Vendo. Mě jo, můžu si představit, nevím. Že moje babička by si něco takového vzala na sebe? Tvoje ne, ale moje máma jo. Ne, tvoje máma taky ne. Ale jo jo. Ne, kdyby to bylo uháčkovaný nebo upletený, tak možná jo, jinak ne, Vendo. Takže zatím jako upřímně na mě nic co moc. To je? Tohle je první budíš. No jako sedí to no. Tohle sedí je to. Za mě OK. Starej. Ne, že by tak vypadal, jo, ale uměla bych si tohle představit, kdyby si někdo tohleto vzal na sebe, třeba i Venda, jo. Přichází stará Maki. Až na to nemám vlastně tak dobrý. To bude mít takovýhle vohon, já budu spíš plešatá, Vendo, jako. To byly první hezký vlasy, co jsem viděl, prosím, a nevím, proč nefungují vůbec emotikony nic. Ta hra je zase úplně taková brutálně rozbitá. Ale skákal jsi tam, jako. Co, já jsem teďka. To neviděl. Oh můj bože, tak tohle je top. Co to je profesionální babka? Tohle je top, už ti chyběla jenom taková ta berlička. Boha, ale to je pravda, no. Berlička nebo košík na houby, to by bylo. A nebo já bych řekl ještě nějaká taška a v tom pejsek. Igelitka. Co to je? Ale jako jo, jo. Jo, veře, jo, je to fakt dobrý. No, sedí to no. Taková otrávená Maki. Jo, přesně, úplně taková ta znuděná životem, takže dnešní starý pánové. Cože? Tak, ježiši, tohle je trendy, bábina. To je trendy, se mi jako jo. Líbí. A má kočku. Takže jako taky, takže to je taková kočko ženská. Ano, která umře se svýma kočkama. Dobrý. Takže si myslím, že zase nám to v celku povedlo, Verna tady dá trošku nevychytal obličej, ale jinak dobrý. Ale jsem na tom seš líp dobrý. Jak ty. Ano, seš a skáčeš furt. Víš co? Já sám sebe vidím, jak stojím. Tak furt skáčeš, ale to vůbec nevadí. O jednu hvězdičku. Myslím si ale, že se nám to velice povedlo. Takže jsem zvědavá, co budeme mít. Tak, tady myslím, že nic v lobičku jako neudělali nového, maximálně tady dali jiný obrázek, ne, to se furt ne, to jsou, random fanarty, že jo. Vlastně jinak nic, takže se počkáme na další hru, doufám, že tam bude něco zajímavého, klidně, kde by se mohly použít teda ty křídla. Teďka tady máme divný téma, který absolutně nevíme teda, co znamená, jo, ptali jsme se i v chatu, tady kdo s náma hraje a taky to nevidí, takže to jsme trošku háji, ale absolutně nevím, co bych si měla vzít, jo, takže použijeme tady černé šaty, který jsem v životě na sobě neměl. No počkej, kde seš ty, stůj? Jo, zrovna na tyhle, když jsem tam koukal, jsou docela hezký, čiž na mě. Líbím se ti. Jak máš tu chlapskou postavu? Pojďme udělat nejdivnější outfit, co vůbec jde, jo? Nejdivnější outfit, co jde, jo? Jo. Dobře, tak já budu nějaká divná Dobře, budu mít to, fakt nevíme, co to je, tady to taky nevidíte, že skvělý, takže máme velkou, jak to říct, no prostě můžete si dát úplně na sebe, co chcete. Ano, takže tyhle ty křídla se mi moc nelíbí k tomu, takže bych zkusila tyhle ty větší tmavý. Jo, Maně, teďka jsem jak zloba, tyjo, já už dneska točíme druhý video a už tam po druhý říkám něco se zlobou. Je, Vendo, proč máš tak rozkydlý ten obleče? Nelíbím se ti. V celku ani ne.
budu plešatá, v celku to vypadá i dobře, ne, že jsem plešatá, dobře, ne, dáme jí vlasy nějaký. Ještě tady něco vybereme, máme teď něco na hlavě, křídla jsme vymysleli, teda tyhle jsou taky krásný, nebo tyhle ty, jo. Ale mně se líbí tyhle ty velký, že vlastně z téhle strany jsou hnědý, z té druhé strany jsou sice modrý, ale to nás už v celku nezajímá. A teďka teda vymyslet jenom vlasy, oh můj bože, tyhle ty vlasy jsou podle mě nový. To ne, to, jako jsou dobrý, ale ne. Ne, ne, jak ne, jako ne, ne, ne. Tady budu vypadat jak Sonic. Zatím si je nechám. Můžete vypadat jak Sonic. Co to? Co to je? Bože. Bože. A jsou tady, všimli jste si, že tady jsou nový jako takhle postavy, tyhle ty, který mají divný outfit. Tohle vypadá taky zajímavě, čum to na to, to vypadá fakt divně, nevím, kde je předek a kde je zadek. Ale vypadá to zajímavě, ale tak dobrý. No nic, tady máme krás, ježi, tady jsou takový roztomený křídla. A já se ti nelíbím. Celkem, vypadá zajímavě, ale dáme si jiný vlasy, ať nejsme úplně jako celý černý, jo. My v celku bychom si mohli dát ty. A teď se mi stalo, prosím, co s tou hlavou? Jo, to stalo mě taky předtím, běh si rychle dát nějaký ještě obličej, protože to se to buglo. Běžím. Já jsem si taky předtím tohleto dal a mě úplně, co je, úplně, jak? Nechápal jsem přesně to, jak myslím si, že jsem to tam nějak ze mě i říkal, že jako co se sakra děje. David vypadá velmi hustě. Jo, už to mám. O, ty vlastně se mi líbí i ty růžky v tom. Ještě byste k tomu dali něco, jako vlastně nějaký partikly by se jedině maximálně hodili, ale to asi nestihnu. Po případě. O, tamhle to vidím, to žezlo, nebo co to je, tak počkej, stihnu to 26, jo, to stihnu. To tam dobelhám. Vidíte tady tohleto žezlo, nevím, co to je, vypadá to divně, ale. Žezlo. Se mi to. Počkej, dej si to jako. Já si to chci vzít. Oh, jo! Teda, mohly by být lepší vlasy, ale to nevadí, jako jo, tyhle jsou jako dobrý. Nelíbily by se mi asi vlasy, které jsou jednolitý, jednobarevný, takže jsem ráda, že tam byly takhle dvoubarevný, sice to mohly být lepší barvy, ale to vůbec nevadí. Tady jako vepředu moc na to vlasy zrovna nejsou, jakože tak úplně honosný, takže jsem spokojená, že jsme vůbec našli něco takovýhle, co je? Jsme se tam vzadu spavnuli, vidíš to tam vlevo vzadu, jo, tady vlevo vzadu. Tak možná proč tam stavíme? Proč ta hra tak už dlouho funguje, ale furt je rozbitý? Jako je pravda, že teda pokud tam teda teďka něco opravdu přidali, tak se dím, že už něco jako neopravili, nebo tak. Teďka jsem zvědavá, jako vidíme tady. Co to máme je? Tady krásnou princeznu, jako v celkem dobrý, já si myslím. Jako Mendo, teďka nevíme, co děláme, jo, takže mně se to líbí. Líbí se mi ta korunka, nebo či co to bylo na té hlavě, to se mi líbilo. A i ty šaty, že byly hezky třpitkatý a tak, nebyly to takový ty jedna barva. Tohle je jako outfit na to, že jdeš spát? Hej, dneska jsem hodná u tohle toho, protože fakt nevíme, co to je, takže nám to je jedno. Ale tohle se mi taky líbilo jako v celku. Akorát ten ksicht, nebo ten make-up byl takový jako rozjetý, jako ho má Venda strašně rozjetý. A teď tou mojí postavu, tohle se mi teda nelíbí, no. Nevím. Tohle se mi upřímně moc taky nelíbí. Ta bundička, ta byla hezká, ale škoda, že tam nikdo, nevím, kdo to je, že nedodělal tu sukni, jo. Tam by to chtělo ještě něco. Takže to je škoda, ale to nevadí. Tohle, co to je? Ježiš. Tak tohle je co dobrý. To je? Nevím, dávám trojku, protože nevím, co si o tom mám myslet. Takže tak. A Amanda jde na scénu, takže to. A co dám ukázat? Ahoj. Počkej, co to máš okolo sebe, taková aura. No jako, abych byl jako i zvýrazněnej, ne? Jak jsi to udělal? To tam jde kliknout. Tak to ani nevím. Jako v tom VIPčku si to můžeš dát, víš? Jo, tak, tak to vůbec nevím. Máme tady Nikki, jako Nikki mohla ses jako trošku sem zapadla do sukně. Mohla ses jako trošku více snažit, takže máš jenom ubohou trojku, jo. Jako ta sukně to bohužel kazí. No, jako chtělo by to se zmenšila asi očividně, ale chtělo to ještě něco. Nevadí, teďka jdu na scénu já. Jako hele, má mě zlova. Je rozhodně zajímavé. Já jsem zajímavé. Celkem majestátní to bylo, jako. Rozhodně bylo zajímavě to vypadá, no. Já jsem zvedala teďka na Davida. Protože ten tam měl strašně něco šíleného na sobě. Co to je? To je ta! Zloba! No, ne jako zloba. Macecha.
Jo, Macecha to je, to zloba je jiná pohádka, že? Nebo je vlastně na ten stejný způsob, ale to zrcadlo, zrcadlo. Kdo je ano, zrcadlo. Nejkrásnější? A tohle basic. Ale je to hezky, takže trojka. Dobře, no jako jo, je to hezký, takový. Je to hezký, ty vlasy nejsou úplně blondětý, takže to se mi líbí, že to je takový jako šmrnclý s těma melírama nebo či co to je, ale nevadí. Jdeme dál, co tu máme dále? Zase šatičky, proč všichni dělali šatičky, když já jsem si to dal do translatoru a mě to hodilo jako nějakej, co to tam prosím by bylo, odbavovací výstroj. A nebo provizorní oblečení. Šaty rozhodně každý má v šatníku. Venda je první, jakože jak to, že Nikki jako je druhá. Co to jako má bej? To je fakt hrozné. Jsem tam. To je fakt šílený. Já se myslím, ale... Že už toho docení. Ty bogo. Očividně se Spike líbil. Jako jo, no. Očividně se Spike líbil, ale já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Šílený to bylo až. Myslím si, ty dvě hry úplně bohatě stačily. Jako ty křídla byly moc hezký. Těším se, až tam přidají zase něco jiného, co si budeme, mohli by to trošku zase pozměnit, ale to uvidíme časem. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme příště. Mějte se krásně a čus. Čus.